Tak, je tady pan Odvárka? Je, tak to je bezva. To jsme z nejhoršího venku. Když je tu pan Odvárka, tak. Prosím vás, už to tam máme. Zaměstnanci České pošty vyhlásili stávku, budou pracovat pomaleji. To znamená, že se ta pošta zastaví v podstatě. Důchodce na Brněnsku mlátil pošťákovi kladivem do auta, protože nevypnul motor. Jsou dvě možnosti. Buď mu vadil hluk, anebo to byl agresivní ekolog. Šulinokas při své cestě Amazonkou využívá větší ryby jako taxíky. Mě ohromně zaujal název toho zvířete šulinokas. To vypadá, že je taky z Brna, ne? A po Huchvaldské oboře běhá Daněk s prodlužovačkou. Možná jí bude mít do jara. A napadlo mě, že si chce dát možná žárovičky na parohy nebo co. Tak to by pro dnešek stačilo.